všichni bychom si ukázali pár základních postupů při práci se styly a skopírováním formátů. Použijeme dokument, ve kterém jsme minule vkládali odkazy a komentáře. Abychom měli původní dokument zachován, vytvoříme si kopii tohoto dokumentu. Je z nabídky soubor. Vybereme vytvořit kopii. Kopii si přejmenujeme na odkazy. Tentokrát na styly. Tak, nyní již máme nový dokument, který se jmenuje u mě styly a výchozím nastavení je tam stejný obsah. Tento dokument, na něj nasadíme možnosti různých stylů, což jsou přednastavené určité formáty textu, tak abychom je mohli v průběhu psaní textu používat a nemuseli neustále přenastavovat jednotlivé formáty písma. Styly najdeme zde. Když po rozkliknutí se můžeme podívat, jaké ty styly jsou normální, což je výchozí nastavení. Takže tady máte používán normální styl a případně aktualizovat styl normální text, aby odpovídal výběru. A můžeme si vybrat nějaký text a ten můžeme požovat za normální. Pokud bychom třeba chtěli psát celý text kurzívou, označíme si jeden odstavec kurzívou, aktualizujeme tento styl jako normální a od této doby by výchozí nastavení byla kurzíva. Dále je tu volba nadpis, podnadpis, nadpis 1, nadpis 2, nadpis 3 s nějakými dalšími možnostmi, ale pro naše základní pochopení tak to rozdělené bude stačit. Takže vrátíme se k dokumentu. Dejme tomu, že tento dokument přejmenujeme na životopis, takže centrujeme si a napíšeme nadpis životopis. Tento nadpis bychom chtěli mít jako základní nadpis, takže označíme a ve stylu vybereme nadpis. Vidíte, text se naformátoval tak, jak je slovíčko nadpis napsáno, tak bude i toto slovíčko životopis. Pro text je to důležité, protože počítač si potom pamatuje, jakým stylem je daný text napsaný a může podle něj celý dokument rozklíčovat, což se nám bude hodit, až budeme používat obsah. Takže doporučuji, pokud používáme styly, tak to je označovat. Druhým nadpisem, podnadpisem bude základní informace. Vidíte, že nyní již píšu normálním stylem, ale protože chci tyto slovíčko základní informace použít jako podnadpis, nadpisu životopis použiju podnadpis, anebo bych mohl použít nadpis 1, já třeba použiju nadpis 1. Vidíte, zase automaticky přeformátováno na stejný styl, jako je nadpis 1. Tento text, který jsme si zkoušeli minule formátovat do různou velikost, tentokrát budu chtít mít jako normální text. Vořím si další odstavec a píšu nadpis o škole. A protože to je stejná úroveň jako základní informace, můžu zvolit nadpis 1 a vidíte, že se mi stejně naformátuje jak tento podnadpis, tak tento podnadpis. A obsah druhého odstavce můžu zase opět použít jako normální. Nyní vidíte, že se mi text změnil. Mohl bych z důvodu čitelnosti třeba první odstavec zvětšit velikost písma. 12, řádkování 1,5. No takto nastavený formát bych si mohl skopírovat, takže označím. Pomocí válečku skopíruju a aplikuju na spodní odstavec.